Jo, pro takovýhle beránka je i takováhle sranda prostě super zábava. Akorát zajímavé, jak může být tak starý. Tak to je co. A to s ním tady lítá jakoby častěji? Ne, to vidím, to ví, jako lítá, ten beran vždycky stojí, když tady jsme. Jo, podněty, když je jedinec prostě znuděný, tak jakýkoliv podněty jsou jako fajn. Teďka drkne do ovce, pojď si proběhnout taky. Já už jsem něčeho vyplašil. Člověk. Jo, jenom aby se zastavil před tím plotem. Jo, teď ho zastrašuje.